Vaříme celé léto hezky česky s Blaníkem a Jaroslavem Sabíkem. Dobrý den, vážení posluchači Rádia Blaník. Dnes si uděláme výlet do západních Čech a jako hlavní recept tam budeme mít zajíce na smetaně s houskovým knedlíkem a na neděli si připravíme bažanta, červené zelí a buď bramborové knedlí nebo kopřilou si zvolíte. Těším se s váma na vaření.